Lalibele ležící 2600 metrů nad mořem nyní žije asi 15 000 obyvatel. Všechny lalibelské chrámy byly vytesány do skály, a to buď jako kostely monolitické, anebo polomonolitické, vtesané do umělých jeskyní. V každém z kostelů nám kněz sloužící jako jeho správce přinesl ukázat procesní nebo obřadní kříže. Má reprezentovat ukřižování tedy samotného Ježíše. Už jsem to zaplatil. Ani si nemluvujte úplně. Actually, the painting is fresco painted on it, and some of them are a kind of plasters, painted and plastering on the not Villa, because as Ethiopia was speaking, like Arabic and Latin were speaking before Guinness, in introduced to Ethiopia. Přihlášení se ke starému zákonu. Uvnitř téhle hvězdy je ale nově ten kříž, který zase má symbolizovat nový zákon. So to remember them, it's finished actually. Já budu trošku sobě a trošku vám. Kostely jsou pospojovány různými tmavými chodbami a tunely. Very there. So actually this place is allowed only for this Do kostela svatého Michala nesmějí ženy, což jim bylo evidentně velice líto. Je zde mimo jiné pochovaný král Lalibela. Počasí nám důrazně připomnělo, že se nacházíme na začátku období dešťů. Dneska to uzavřeme, my jsme si prohlídli celou tu severní skupinu prakticky. Nakonec pršet přestalo a my jsme si ještě stihli prohlídnout kostel Bet Georgis, kostel svatého Jiří, nejslavnější lalibelský kostel, vytesaný do tvaru kříže. Legenda, že ten kostel byl postaven do
začíná dešťová sezóna a už ty rostlinky vystrkujou. Už to úroda asi nebude světová žádná. Na rozdíl od nás mají radost dešti. Klášter Imrehane Christos je nazvaný podle Lalibelova předchůdce na trůně. Jedná se o jeskynní kostel ze dřeva a mramoru z 12. století s různě zdobenými okny, uvnitř malovaný. Je zde hrob Imrehane Christose a stavitele kostela. Kromě toho je zde asi 6 až 7 tisíc pozůstatků různých věřících. Vidíte, že kromě ten strop je krásně vyřezávaný, ale máte tady i fresky. Mimochodem je tady motiv 4 králů, kteří by měli být právě ty 4 speciální králové. To znamená, it's latest fresco or latest? No, at the same time. But it's 14 during Dalibela, so it's newer. To znamená blaké. Yeah, the painting, but almost the same time. So almost the difference is very small. Yes. Okay, so maybe. Yeah. And here we have Cesta k polomonolitickému kostelu z 5. století Bilbila Georgis byla velmi náročná. Dneska nejste přesně u nás. Jo, ale termín to krásně, já vůbec ne. A pěkné kostely? Ale jo, jako... Jižní skupina lalibelských chrámů je snad méně zdobená. Za to různé spojovací tunely jsou snad ještě romantičtější než v části severní. Ne, teď je výstup. Já nevím. Možná už tak Prosím vás, teďka pokračovat, jo? Protože so this is better. A že máme jít takhle, ale mě to trošku znervozňuje. A ta... Teď tam jsou háky na prsty. Jsou háky na prsty? No jako... Tenhle kostel údajně sloužil jako soukromá kaple. Dobrý, určitě. Krkolem, ne. Dobrý, jo? Nejznámější kostel Bet Georgis, kostel svatého Jiří, jsme si tentokrát stihli prohlédnout i zevnitř. Můžete s křížem tady, ale to je žehnací kříž, jo? To není procesní kříž, ale žehnací kříž. Všimli jste si, že chodí vždycky věřící a kněz. Všechny fotky tohle kostela jsou z vrchu, že? V jeskyní Nice leží nějaká mumie, o které nám ani místní průvodci nedokázali nic bližšího říci. Pěkně smradlavý nohy tam jsou. Tak tam velmi výrazně.
Nákutoláp, jeskyní klášter pod skalním převísem z 12. století, založený panovníkem téhož jména, s posvátnou a léčivou skapávající vodou. Jsou zde uloženy různé cenné předměty, jako třeba iluminovaný rukopis Mirákl Panny Marie. High is really in Lalibela, 1000 feet. Yes, and also all everybody is coming to see Lalibela. Okay. Asi jsem si lidé se popročil se rozvíjáky na práci And this is how you done. Yeah, you can see this is speed learning or from the surface. Ze 13. století je tahle kniha iluminovaná